Nazdar, vítám vás při třetích dílech našich kolíz. Dnes jsme se za vámi rozjeli do Krnova do klubu Silézia, klubu Pražská Vyšveh a já, policistka Radka, vás hodnotím. Tak já tady mám první úlovek, mám tady pěkničky. Ahoj holky, já jsem Radka, policistka a jdu hodnotit vaše oblečení. Vydali jste to nějak spolu, nebo každá zvlášť, jak dlouho vám to trvalo? Každá zvlášť. A pomáhá vám někdo s výběrem nebo sama? Sama. Jsi krásně sladěná do červená? Chodíš často v červené? Ne, to ne. Často ne. A proč dneska červená? Dělala jsem nějakou červenou náladu. Červenou náladu? Tak jo, holky, vám tady dám kartičky. Už jsou hlasovatelné a můžete vyhrát nějaký dáreček. No. Já tady mám neskutečně luxusní outfit. Mrkněte na něm. Kde můžu koupit takový fajn outfit? Člověk se projít a kolem New Yorku, že jo? A neskutečně nové věci. Jak dlouho to trvalo, když ti takhle malovali? Ivo však mě prostě nebral, postavil mě 3 hodiny, a bylo. Podařilo ulovit 2 muže. Jste kamarádi ještě? Chodíte spolu i na kupování? Tak jsem tam, asi ne. A nekupujete rádi, nebo to je jenom, že musíte? Proč dnešek jste tady na práci, bavit se ulovit nějakou kočku? Takže no, takže jste přemýšleli, že si dáte na sebe, nebo první tričko a to jsou jak ten s chlapama vůbec? Přemýšlí nás tím, že si na sebe dají, nebo vezmu tričko, jiný, trasky a nebo. Jo, vlastně tričko chtěl, otec dcerář, co to právě říká. Jak to, co budeš říkat? Takže co máš na sobě, ti je prakticky jedno? Jo, myslíš si, že si zaujmeš tady na někoho? Na některou, který? Stačí, já když odpovím na své řeči. Když jsi ulicaný? Jo. Super. A co ty? Já jsem se přišel hlavně pobavit. Pobavit, takže nic. Nepotřebuji. Bylo ti jako jsi zavřený, ještě kartičky, které jsou spadly takový, další
Chodíte nakupovat spolu? Tak. Každá sama. A to je spolu. Některé věci, jo, některé ne. Alors on chante. Alors on chante. Tak, zazvonil zvonec a Fashion Police je konec. Super zábava, skvělá hudba. A když jsem vás tak sledovala, všechny bych pozatýkala. Krom některých výjimek. Co to znamená? Příště, co Mody se toče, nám si vás více. Děkuju